Tak připomenu tu základní souvislost, abychom se dneska podívali na Descartes. Máme tedy ověřenou pravdu jako hodnotu myšlení, a sice hodnotu chápanou objektivisticky. Tímhle závěrem, prvním závěrem noetického zkoumání, chceme teď poměřovat různé významné a vlivné systémy. A k tomu se nám hodila ta průprava, která spočívala v tom, že jsme se podívali na způsob, jakým se pravda v myšlení uskutečňuje. A ten způsob realizace pravdy v soudech dal do popředí otázku obecných pojmů. A my jsme viděli, že ty obecné pojmy jsou nutné proto, aby se pravda v našem myšlení vůbec mohla uskutečnit. A sice obecné pojmy ne jakkoliv chápané, ale podmínkou pravdy, realizace pravdy, jsou ty obecné pojmy jakožto objektivní. Čili objektivita obecnin byla prokázaná nutnou spojitostí s realizací pravdy, která už je taky filozoficky nutná. Takže jsme s těma obecninama získali takový zprostředkování mezi naším obecným závěrem o pravdě a různými filozofickými směry. Budou nás zajímat především zakladatelé novověké teorie poznání. A to z toho důvodu, nebo ze dvou důvodů. Jednak ti zakladatelé rozehráli problém poznání zajímavě a představují jakousi antitézy k našemu řešení. V novověké filozofii právě díky těmto zakladatelům, mám na mysli Descartes, Locke a Kanta, v novověké filozofii se ustálilo přesvědčení, že to realistické řešení problému pravdy je tak trochu naivní. Nedostatečné. Že je málo kritické. Protože ono, když to tak jako vemete z vnějšího pohledu, tak to realistické řešení nepřináší nic jiného, než že opakuje přesvědčení zdravého rozumu. Ano, pravda v tom objektivistickém smyslu existuje v našem myšlení, je naší hodnotou. Čili tohleto splývání zdravého rozumu a filozofického realismu mluví na první pohled v neprospěch toho realismu. Takže ty filozofické směry novověku, které ten realismus z různých úhlů a v různých aspektech opouštějí, tak to filozofické přesvědčení novověkých teoretiků poznání se zdá být jako na vyšší úrovni. Jako spíš výkon kritického myšlení. Ta novověká pozice není samozřejmě jednoduchou antitezí. Tak, jak jsme ji sledovali právě v řešení toho skeptického problému. Ale jsou to spíš dílčí pozice
které v různých aspektech zpochybňují tu sitou plnou objektivitu, jakou naše myšlení důvěřuje a jakou jsme v té první části noetiky verifikovali. Druhý důvod, proč se zabývat těmi zakladateli novověké teorie poznání, je v tom, že oni nejsou jenom zakladateli teorie poznání od renesance, nebo po renesance až do teď. Oni jsou zároveň zakladateli novověké filozofie. To proto, protože ta teorie poznání byla programově těmi mysliteli postavena do východiska filozofie na začátek a oprávněně ta novověká teorie poznání, protože do východiska patří, oprávněně určila směr, obsahy, rozsah vědění. A protože na filozofii závisí to, co nazýváme kulturou a civilizací, tak můžeme říct, že chceme-li pochopit úroveň západní civilizace, tak jak se poslední čtyři století vyvíjela, nebude nic lepšího na výběr, než se podívat na ty základy poznání. Zní to hrozně, zní to abstraktně, ale to je tak všechno, co proti tomu můžete namítnout. Je to prostě jasné, protože ta linie od teorie poznání v novověku, to příčinné působení novověkých teorií poznání je hmatatelné. Kdo by se zabýval souvislostmi, příčinnými souvislostmi stavu nebo různých etap, jako je třeba to osvícenství nebo dneška postmoderna, různých etap ve vývoji novověkých myšlení a v návaznosti západní kultury. Kdo by se tím zabýval, tak zcela jistě musí sáhnout k Descartovi, Clockovi, ke Kantovi a nikoli k jejich etice, ale tam, kde to začalo. Čili chceme-li pochopit i náš současný stav, ty převládající ideje, tendence, tak bude nejenom užitečné, ale nezbytné posoudit hodnotu těch vstupů, těch východisek, který ti filozofové jako zpracovali. Ale ten způsob, jakým se budeme věnovat těm autorům, bude netypický. My se budeme soustředit na neuralgické body těch jejich systémů. A možná, že ten plurál je navíc. Na neuralgický bod těch systémů. A ten je u těch zakladatelů právě v těch jejich v tom prvním výchozím okruhu jejich filozofických reflexí. A při tom pohledu na ně nemusíme být otroky dějin filozofie. Naprosto standardní způsob probírání věhlasných filozofů je takový, že čtete ty texty, nutíte se pod dohledem učitelů, profesorů, nutíte se k jejich přesnému výkladu, pokud možno na široké ploše. A co hůř, vy nemáte samostatnost v tom promýšlení těch autorů, protože jste nuceni napřed vniknout do toho systému, pochopit ho v co možná největší šířce. Čili necháváte se vést tím filozofem v tom problému. On vás v tom problému orientuje, on vám řadí ty otázky, jak jdou za sebou, a vy se to učíte, interpretujete to a zdáte se být pak vybaveni k tomu, abyste co?
No, abyste ho jednoduše interpretovali. Ale ne, abyste ho jako filozofové zhodnotili. Takže tomuhle, téhle pasivitě a závislosti, takové nefilozofické závislosti, může odpomoct to, že máme odstup, že máme ten problém už nějak rozehraný a promyšlený a můžeme se dívat nezávisle na, na ty postupy těch zakladatelů. Protože právě ty postupy, právě ty metody budou předmětem kritického přezkoumání. Takže pojďme k tomu Descartovi. Jeho výchozí úvahy problému poznání jsou nejenom originální, ale podle mého jsou i velice zdařilé. Descartes totiž chtěl postavit filozofii na pevný základ. A nejenom filozofii, on už uvažoval o všech vědách. Filozofie byla taková jednotící principiální disciplína, která by dodala i těm ostatním disciplínám tu jednotu. Takže založení filozofie pro něj zároveň bylo založení celé vědy. Dneska se na to samozřejmě díváme jinak po zkušenosti s moderní vědou. Ale to není důležité. Ten jeho základní motiv byl vybudovat pevný základ. Podnětem k tomuhle rozhodnutí byl neutěšený stav filozofie v jeho době. Descartes byl matematicky vzdělán, byl tak jako líbily se mu přesný postupy, jasné myšlení, byl racionalista. A ten stav filozofického vědění jeho doby ho hluboce neuspokojoval. Protože to byla mnohost různých protichůdných systémů. A Descartes, na rozdíl od dnešních postmodernistů, z toho nebyl nějak nadšený, že ta mnohost systémů, to je právě ono. Ale spíš viděl, že v té mnohosti protikladných systémů se dá spatřovat zásobárna omylů. Tam jsou prostě omily a že každý ten systém a jeho stoupenci si trvají na svým a s těma druhýma, že nejsou schopni to usouladnit, protože ty zase si trvají na svým. Takže Descartes prostě pojal myšlenku všechen tenhle balast spláchnout a začít jaksi od nuly. No a hledal tedy první jistotu. Hledal nějaký opěrný bod, pevný bod, od kterého by se mohl odrazit. Hledal první jistotu. Čili přesněji řečeno, první pravdu, nebo nějakou pravdu, kterou by mohl považovat za 100%, za nevývratnou, za jistou. Já vám přečtu tady k tomu étosu toho filozofa zakladatele. Tam přečtu nějakou myšlenku od Husserla, to je filozof 20. století, už jsme ho párkrát zmínili, zakladatel fenomenologie, který byl právě těmi výchozími meditacemi, Descartes to nazval meditace o první filozofii, tak těmi výchozími Descartovými meditacemi byl nadšen. A sám je ve svém filozofování taky skopíroval Husserl. Tak píše tohle. Každý začátečník ve filozofii zná pozoruhodný myšlenkový postup Descartových meditací.
Připomeňme jejich vůdčí ideu. Jejím cílem je úplná reforma filozofie ve vědu z absolutního odůvodnění. Reforma filozofie je taková, že prostě postaví to vědění na absolutních základech. Tohle v dnešním světě, v dnešním intelektuálním světě zní anachronicky a praštěně. Tohle ani dneska. To je spíš předmětem ironie, tenhle záměr. Tak, jak vznikly historicky vědy, postrádají této opravdovosti. Opravdovosti průběžného posledního odůvodnění z absolutního nahlédnutí, za něž už nelze jít dál. Takže absolutní základ, který by byl spolehlivý pro všechno ostatní. Nelze položit ještě něco hlubšího. Že? Tohle je teda to Descartovo hledání. Je tudíž zapotřebí nové radikální stavby, která vyhoví požadavku ideje filozofie. Filozofie jako univerzální jednoty věd v jednotě takového absolutního odůvodnění. A teď něco i pro vás, pokud byste nebyli jenom diváky těchto přednášek. Každý, kdo se chce stát vážně filozofem, musí se jednou v životě stáhnout doopravdy do sebe. A pokusit se v sobě samém o převrat i znovu vybudování všech věd, jež pro něj dosud měly platnost. Co říkáte téhle výzvě? Aspoň jednou v životě dát do závorky dosavadní přesvědčení, jakýhokoliv druhu, ale filozofického především, a snažit se to znovu zbudovat, znovu promyslet od základu. Zdá se vám to přehnané, titánské? Neměli bychom spíš stavět na tom, co už předkové zjistili. No, je to výzva, s kterou každý nesouhlasí. Obyčejně je to tak, že studujeme, že nabíráme vědění. A sama praxe nás nutí potom, že abychom to používali. Ale on říká, každý, kdo se chce vážně stát filozofem, což teda je především teda pro ty filozofy, tak musí podniknout tuhle operaci vyprázdnění. Vyprázdnění z dosavadních poznatků, dokud je nepromyslí a hlavně jejich základy sám a nepochopí jejich pevnost, jejich založení. Filozofie, moudrost je zcela osobní záležitostí filozofujícího. No, proč to asi říká? Proč to takhle naléhavě až provokativně subjektivizuje, že, to filozofování? Tak když budeme stavit na tom, co nám tady zanechali ty předkové, si nikdy nedostaneme k jádru problému. Za předpokladu, že se předkové nedostali k jádru problému. No, když znáte nějaký vzorečky, tak to neznamená, že umíte použít. A my nechceme znát jenom vzorečky, ale chceme se dostat k tomu, abychom je uměli použít, odhodit. A to je to jádro problému. A to, že nám tu nějaký předkové zanechali vzorečky, tak můžeme s nimi počítat a dělat na nich další nějaký šílený konstrukce, které budou fungovat a bude to dobrý a tak, ale
nemusíme znát nic o tom jádru. A účelem filozofie je teda, podle mě vlastně slovo, se nějaký přiblížení tomu jádru toho problému. Ano, když jádro nahradíme tou formulací Husserlovou absolutní zdůvodnění, že těch principů, který používáme, pokud tohle by bylo myšleno, tak je to tak, jak je to v intenci, že toho Descartesa Husserla, ale čím je to odůvodněný, tenhle ten nárok na každého, aby si sám to promyslel nezávisle na jiných. Asi tím, že všechno je relativní. Včetně ty vědy, která je vybudována. Že je na nějakých pevných základech, ale všechno ostatní už je k něčemu stažený, k těm pevným základům. No, to právě, že to je přesně spíš naopak, že oni by samozřejmě takhle dopředu neřekli, že všechno je relativní. Spíš, že všechno je neudělané. Právě, že všechno je nepostavené na těch základech. Ne, že by ty pevné základy byly zřejmé. U těch filozofů tam je to tak, když přečtete různé filozofy, tak to je jaksi filozofování zprostředka. A už se mnoho předpokládá a ty předpoklady se neprosvěcujou, neobjasňujou, nepřivádějí se k tomu, aby fungovaly jako ty absolutní premisy, to absolutní odůvodnění. No ale tak já bych mohl třeba nějak přirovnat, když počítám rychlost auta, tak taky počítám s nějakým vzorečkem, že rychlost rovná se vzdálenost za čas. A nikde se už neptám na ty předpoklady. Jasně, na ty, proč si ten vzoreček platí, no jasně. Když se tím vlastně zabýval, tak se dostanu k tomu, že vzdálenost vlastně vůbec nemusí být vzdálenost. A že ty vzorečky neplatí. I to je možný, no. Ale u toho Descartesa Husserla je tam zkušenost s předsudky. I ve filozofii prostě jsou filozofové pracují s mnoha předsudky. A tady je zájem ty předsudky demaskovat, že jo, nahradit nějakým přesvědčivým věděním, že zvlášť na úrovni principů. Jo, jistě. Když to bude tak, že tam se zdá, že ta filozofie je jako ta základní věda, to znamená, když se filozofovat, tak musí jít na začátek a jeho prostředka, jak jsi říkal. No a co když by se mu stalo, že prepůjde na ten začátek a teďka všechno toho dohodí ty předsudky a takový, no a jenom zjistí, že nemá jako z čeho to budovat. Ano. Potřeboval nějaký nástroj a ty jsou právě v tom prostředku. To je riziko. Však se podívejme, jak na to šel ten Descartes, že jo. Tady jste teď aktualizoval hledisko, z kterého můžeme sledovat, jak teda se Descartes v tomhle jako temném prostoru, že jo, nebo jo, bez opor, jakoby. No tak on především řekl, že je nutný zavést univerzální pochybnost. A myslí tím metodickou pochybnost. A myslí to tak, že všechno, co budu chtít považovat za pravdivé, na čem budu chtít stavět potom, musím napřed nechat projít testem pochybnosti. A vyrovnat se s tou pochybností. Že? Tak tenhle ten záměr je myslím taky skvělý a my jsme ho v tom předchozím výkladu loni brali za jako skvělou metodu, že ano, tohle je potřeba nastolit. No a on šel na to tak, že postupně zpochybňoval věrohodnost smyslového poznání, potom zpochybňoval možnost rozlišit snění a bdění. Ale jako matematik se nakonec zarazil u
jednoduché pravdy, že 2 a 2 jsou 4. Říkal, co na tom chci zpochybňovat? To je přece jasná pravda. No a teď přišel... No. To je problém v tom, že předpokládáte desítkovou soustavu. Třeba, no. Třeba. On si našel důvod pro zpochybnění a formuluje ho takhle. Budu tedy předpokládat, že nikoli Bůh, ale nějaký zlomyslný duch, který je současně nanejvýš mocný a vychytralý, vynaložil všechno své úsilí, aby mě klamal. Čili vymyslel si zlýho ducha jako důvod pro napadnutí samotného rozumu. Řekl, ano, rozum se prezentuje nějakýma jasnýma idejema. Jako 2 a 2 a 4, to je evidentní. Ale co když to zlý duch nastrojil tak, že právě těma evidencema se klamo? Čili vytvořil prostor pro pochybnost i o těch prvních evidencích, které máme. Spochybnil je a pomohl si, personifikoval tu pochybnost tím odůvodněním ze zlýho ducha. Tady je důležitý to, co jsme říkali u těch scholastiků, že jo, scholastici, který on taky znal a jejichž tradice pokračovala i dál, že jo, po jeho éře, tak scholastici říkali, ty první evidence jsou sami sebou jasný, přesvědčujou, tam není co zpochybňovat. To je zbytečný. Ale Descartes v tomhletom pochopil, že jedna věc je evidence a druhá věc je pravda. Když je něco evidentní, tak to ještě neznamená, že to musí být pravdivý. No a tady odsud, z tohohle bodu, kdy instaloval zlýho ducha, tady odsud rozvinul jakousi protiofenzivu proti skeptikovi. No posud měl navrch skeptik, že všechno mu postupně zpochybňoval a on řekl, no dobrá, takže zlý duch mě principiálně klame. Jsem klamán, pochybuji. Myslím. Tedy jsem. Čili on vychází z té pochybnosti, radikální pochybnosti zlýho ducha, ale nachází podmínku, abych mohl být klamán, abych mohl pochybovat, abych mohl myslet, musím existovat. A v téhletý vlastní existenci objevil, jak se domníval, první jistotu. Jistota o vlastní existenci je nespochybnitelná, nevývratná. Descartes to tady říká. Existuje jakýsi lhář na nejvíc mocný, nejvíc vychytralý, záměrně mě vždy klame. Jestliže mě klame, je tedy nepochybné, že také jsem.
Musí se tedy stanovit tato výpověď. Já jsem, já existuju, je nevyhnutelně pravdivá. Nemůžeme předpokládat, že my, kteří takto myslíme, neexistujeme. Je totiž protimluvem myslet si, že to, co myslí, neexistuje. Tady nám řekl důvod. Bylo by rozporné abych myslel a nebyl. Tuhle první jistotu opírá o toto odůvodnění. Bylo by to rozporné, abych myslel a nebyl. Čili mohli bychom říct, že ta první jistota Descartova se opírá o požadavek bezrozporného myšlení.